Zdravím vás, přátelé. Vím, že spousta z vás se ptá, kdy bude video na rok 2026. A musím říci, že já to tady nestíhám. Nacházím se v Indii, kde cvičím jogu celý měsíc. A myslela jsem, že to video dodělám, mám to připravené, ale bohužel tady je to všechno tak intenzivní, že já nemám čas a koncentraci na to, aby to video dodělala, tak doufám, že se nezlobíte. Video bude v lednu. A jestli chcete, já vám teď krátce řeknu pár slov k roku 2026. Takže rok 2026 z hlediska západní astrologie je velice výjimečný rok. Si řeknete ještě jeden výjimečný rok, ano. Od roku 2020 my máme furt jeden za druhým výjimečný léta. Ale rok 2026 je ještě výjimečnější, než byly ty předchozí. Což neznamená, že ovlivní život každého. Jak víte, i dneska jsou lidé na světě, které neví, že byla druhá světová válka. Takže to ovlivní to každého nejak, nebo někoho třeba ani neovlivní. Ale myslím si, že ten rok je takový, že většinu z nás nejak něco musíme ucítit, že se děje velkého ve světě, protože se chystají velké světové události. Lunární uzly a zatmění se stěhují z ose ryba pana na osu vodnař lev, takže budeme mít tenhle rok poprvé zatmění na ose vodnař lev, co ucítíme v únoru a v létě, v srpnu. Takže to je taková jakoby si změna energie. Více to ucítí lidé, kteří jsou nějak se zabývají sebou nebo mají více, řekneme tomu, nějaký svůj duchovní život. Ale na světové úrovni to bude velice důležitá věc. Je to taký střet mezi lídrmi a populací, tím davem. A je to v podstatě výsledek něčeho, co jsme zažívali v roce 2020. Hlavně bude léto v tomto smyslu důležité, protože bude opozice Urana a Pluta. Jinak můžu vám říci, že od začátku roku pomalu všechny planety přecházejí do jiných znamení. Já jsem o tom mluvila i ve videu na rok 2025, že to samé se stalo v létě roku 2025, ale my jsme jenom měli jako velice krátkou chvíli toho samého. Teď se to spustí naplno. Takže na jaře postupně od ledna přes únor do konce dubna všechny planety, velké planety přejdou do jiných znamení a ještě v únoru a březnu jsou zatmění. Takže držme si klobouk boky, jak se to říká. Potom je velice intenzivní duben. V dubnu jsou nějaké konjunkce, o kterých budu mluvit delší dobu ve mém videu, to uvidíte na rok 2026. Takže je to velice divoký, velice intenzivní rok, kterým bude hodně toho nahoru dolů, to uvidíte. A to je více než jasné, že to takhle bude, když se podíváme, jak to je v čínskému kalendáři. Protože v čínskému kalendáři je to rok ohnivého koně, který se stává jednou za 60 let. O tom budu nahrávat taky další video, speciální video, jak víte, každý rok máme Čínu a Feng Shui na nový rok, to budu nahrávat a to je pro ní nejdivočejší rok, který může být. Takže jak říkám, připravte se na překvapení, která přijde. Jinak na všechny se moc těším, když se vrátím do Prahy. Budeme mít semináři, budeme mít přednášky o roce 2026. Budu v Praze, Bratislave a v Mladé Boleslavi. V Bratislave 29. a 30. leden bude náš rok a čínský rok. V Praze 22. leden a 5. únor, náš rok, čínský rok. V Mladé Boleslavi 11. bude spíš to z toho hlediska západní astrologie. Se na vás moc těším. Myslím, že možná někdy přijdeme spolu do Indie, protože jsem to dlouho léta přemýšlela, jestli organizovat něco pro lidi tady, pro moji klienty či posluchače, tak jak jsme jezdili na Šrí Lanku, teď jdeme na Bali příští rok, pokud nás Bůh ochrání chaosu až moc velkého, tak jdeme na Bali. No a potom bychom mohli někdy přijít třeba i do Indie cvičit, já to tady trošku vyzkoumám a řeknu vám, jak to tady je. Tak se na všechny moc těším, děkuji, že posloucháte a nezlobte se, video detailněji bude v lednu. Všechny zdravím.